Tak tušili jsme, že ten zápas bude vyrovnaný, což se potvrdilo. Prohrávali jsme 1-0, podařilo se nám druhý půl vyrovnat a bohužel v poslední minutě jsme dostali po hrubé chybě vzadu, kdy jsme nechali soupeře Volného, který skoroval, takže škoda, že v poslední minutě jsme dostali góla. No tak si myslím, že dnešní zápas byl hodně bojovný, byl to o nasazení, bylo tam hodně nepřesností, ale to bylo díky terénu na obou stranách. Myslím si, že na šance jsme vyhráli, takže nakonec o gól si myslím, že je to zaslouženě. No tak utkání to bylo hodně náročný fyzicky, prostě hodně soubojů, hodně karet, bylo to tvrdý. Oba týmy chtěli vyhrát, tak prostě taky to podle toho vypadalo. Standardky nebezpečný, prostě domácí měli hodně breaky nebezpečný, prostě nebezpečný hráče, Formáček vepředu, Randa, prostě. A my jsme věřili v poslední chvíli, že vyhrajeme, přijeli jsme sem vyhrát a to se nám taky podařilo. Tak dostali jsme gól ze straně situace, že ho kopali roh. Bylo to na malý vápno, tam prostě se to odrazilo od našeho hráče. Prostě jednou jsme prohráli, pak jsme srovnali. Na obou stranách o vyloučení červená karta a ke konci samozřejmě jsme dostali nešťastně gól, kde bychom se de facto jakoby měli po tom gólu našem nadechnout a trošku jakoby zmáčnout soupeře, ale už prostě nezbyl na to čas a dostali jsme ke konci blbýho góla prostě. Bohužel rozhodčí od první minuty rozdával karty, chtěl vzít všechno na sebe a myslím, že na obě dvě strany z toho udělal takový guláš, protože obě dvě musel, vůbec nejsou na to, aby dostali 10 žlutých karet, červený, ale bohužel rozhodčí si hrál na plána na hřišti úplně nesmyslně. Neříkám, že ovlivnil výsledek, ale prostě tohleto si myslím, že takovýhle rozhodčí vůbec do fotbalu nepatří. Tak to je pak individuálně na každém hráči, prostě někdo to zvládá, ty emoce, někdo je zvládá hůř, pak to podle toho vypadá. Myslím si, že naše červená karta, to bylo spíš, že ten hráč uklous, jako bylo těžký, ale červená si jasná a ta červená Královic, no prostě to je pak blbost toho hráče, jakože když máš žlutou a zakopne balón, to prostě to je vůči jeho týmu prostě strašný, jako to bych... To nechápu tady ty hráče. No já si myslím, že některé věci nebo některé situace na hřišti se daly ze strany rozhodčího citlivějc zhodnotit. Nicméně rozhodce tak, jak se rozhod a utkání neovlivní. No, já jsem s hráčema o tom opůli mluvil, upozorňoval jsem je na to, aby se tady těch věcí vyvarovali. Bohužel rozhodčí ty karty dával, taky dával, asi k tomu měl důvod. Na podzim jsme s nima hráli 0-0 doma, to jsem hrál nevím, 3/4 zápasů a taky to bylo podobný, prostě otevřený zápas na obě strany, nakonec gól nepadl, tam si myslím, že jsme spíš měli vyhrát my, ale prostě je to takový derby, musím říct, no, jako, že jsme se s Královicima potkáváme jako třeba rodice hodně dlouho, no, si myslím. Většinou to rozhoduje jeden gól, bohužel byla remíza, my jsme dostali minutu před koncem a se vyhráli spravedlivě. Dali dva góly, my jeden, takže musíme bombovat řád k vítězství.